A máme tady šéf kuchaře, tak se pojďme podívat, jací jsou fotbalisté kuchaři. Většina fotbalistů je zvyklá spíš míchat hlavy soupeřům než vařečkou v hrnci. O stravu se jim starají kluby nebo osobní kuchaři. Podle toho to pak vypadá, když je pustíte k plotně. Takový Jesse Lingard se prý dokopal k základům vaření až během celobritské karantény. Mimochodem dva nejmenovaní hráči Manchester United během pandemické přestávky přišli k úrazu právě během vaření. Zřejmě mezi nimi nebyl Paul Pogba. Už před časem totiž povolal z Turína svou oblíbenou šéfkuchařku, aby ho naučila připravovat těstoviny, maso nebo míchaná vajíčka. Bez donáškového jídla by se očividně obešel i Lionel Messi. Před 6 lety prohrál nespecifikovanou sázku a za trest musel k plotně. I když nezdá se, že by byl úplně ztracen. Pokud ale některého fotbalistu vyhledávali přátelé jak kvůli volňáskům na zápas, tak pro jeho kulinářské umění, byl to Stefan Kysling. Dříve dokonce řešil dilema, jestli profesionálně oblékat dres nebo zástěru. Dnes má na kontě přes 140 bundesligových gólů a také vlastní 64 stránkovou kuchařku. Jmenuje se Recepty na úspěch. Bývalý kouč německé reprezentace Rudi Feller v předmluvě píše: Kdyby se Stefan nestal profesionálním fotbalistou, určitě by se dnes živil jako slavný šéfkuchař v nějakém golfovém hotelu v Horních Franciích. Tak ještě než se obrátím na Zdeňka, tak pánové, kdo z vás umí vařit, kdo ne? Jaký jste kuchaři? Co, Ivane? Já se nepouštím do velkých věcí ve vaření, takže já mě oblíbené jídlo je třeba takový nudle s mákem, ty zvládnu. A sushi taky, ne? Sushi můj syn, ne já. To, já se do toho taky nepouštím. Syn má restauraci dokonce, víš? Má k tomu, měl k tomu i učitele japonského, takže já jsem tam nebyl, když se to učili, takže já to neumím. Jo. Pavle? Já umím připravit fantastický snídaně na všechny způsoby. Vajíčka? Čaj. Tak, no. Čaj. Čaj. No, občas nějaké pečení, to mě bavilo dřív, no, teď už se taky do toho moc nepouštím a když byla nějaká pauza, kdy jsem musel, tak jsem se pustil do toho, ale samozřejmě bych to teď tady v přítomnosti Zdeňka vůbec nechtěl komentovat. Bál. Ty jsi měl nějaký problémy třeba s vařením, nebo zkoušel jsi to nějak jako Já víc? Prostě neumím vařit jenom ty snídaně, co říká Pavel, takže míchaný vajíčka. Dávám do toho mlíko teda Zdeňko, nevím, jestli mi to pochválíš nebo ne, hodně to zamíchám. Je brněnský recept. Ale proto jsem se bavil... Dáváme smetanu. Ty dáváš smetanu? Ještě. Tak to je pozor, myslím to. Potom se domluvíme. Ale proto Zdendu mám rád, protože vešel do těch obrazovek, na tu obrazovku a otevřel nám plno větší oči i jeho oblíbený hlášky, jako jasně, že ten smažák neporazíš, ale kurva, může to být smažák, já nevím, prostě tenhle a párek v rohlíku, taky to může být tenhle párek. A proto Zdendu mám rád, že já miluju se dívat na ty pořady o tom vaření a dneska si to můžeš zastavit a když do té ledničky, namažeš ten chleba s paštíkou, protože nic jiného neumíš a díváš se, pak si to pustíš zas dál a proto jsem říkal, že Diego Maradona a Zdenda, protože Zdenda nám jakoby všem tady si myslím těch let předtím otevřel oči, že se to dá dělat prostě jinak a dobře, z kvalitních materiálů nebo surovin, tak. Zdeňku, když se... Já to tleskali mě? Ne, to tleskají Zdeňkovi. Aha, no, jsem se, že mě, že jsem to dobře. Když se ze sportovce stane šéfkuchař, má proto jako třeba lepší předpoklady, protože během té kariéry jí kvalitní pokrmy, jí zdravé pokrmy a tak dále, jako ovlivňuje ho to i tímhle směrem? No, to je zajímavá otázka. Já myslím, že samozřejmě, aby si mohl dobře vařit, tak musíš umět dobře jíst. To je jako jasná věc, to k tomu patří. A my jsme pár takových těch fotbalistů, kteří se chtěli učit na kuchaře, pár jsme jich měli, neměli jsme je nikdy moc rádi, že je trénink, že jo, a tohle, to jsou dvě věci, které nejdou vůbec dohromady. Že jo, profi gastronomie, stejně jako profi sport, potřebuje prostě 100% nasazení a jako bez toho se to nedá dělat. Ale aby si mohl dobře vařit, musíš určitě umět dobře jíst a ten jazyk,
je prostě ta chuť, je to, co se musí trénovat úplně stejně jako ta šajtle nebo cokoliv to je na tom fotbale nebo ten golfák na tom hokeji, takže myslím, že jo, z toho vaření se stala velká věc. Teď jsem se dokonce někde dočetl, že David Beckham bude mít vlastní cooking show, jako dokonce v britské televizi někde. Je to jako big deal, jako samozřejmě a myslím, že je to zajímavý, že to má takový obrovský dosah. Asi je to normální, protože to jídlo je prostě strašně důležitá věc v tom životě. Já se jenom zeptám, ta smetana se tam dává jako normálně 100% nebo jak? 100% smetana neexistuje, ale 30% ti stačí. Vydáváme v Praze 100 a Brně stačí 30. Já přemýšlím nad těma vajíčkama, jsem blbec, do toho dávám mlíko. Smetana ke šlehání. Smetana ke šlehání 30%. A když do toho dávám mlíko, to je špatně asi, ne? Nebo... No, ono to nemá tu hebkost takovou, že to mlíko to má v sobě málo tuku. Tak a brněnským mlíkem se vypadá trošku jinak. Děkuju. Když někam patří smetana, tak, nebo nějaký mléčný výrobek, tak vždycky ta smetana jako funguje dobře. Jako omáček a tyhle věcí samozřejmě. Já jsem špičkovej v těstovinách. Já jsem si to myslel. Potvrdit. Jo, to Zdeněk ví jako velmi dobře. Třeba takový jako těstoviny se salsíčou, která je tam jako poslaná jako v pravý čas, tak to je dobrý. Co vůbec neumím, jsou omáčky, asi už do toho nepůjdu. A prej jsem teda dobrý v jakýkoliv úpravě salátu, opečený chleba, avokádo, zálivka nějaká, s tím já si pohraju. A baví tě to? Baví mě to, ale musím takhle, pozor, to je, musím mít čas a musím mít na to chuť. Jako vařit z povinnosti, a to ty ženský bohužel tak jako mají, že musí té rodině jako něco udělat, tak to mě úplně nebaví. Jo. Já prostě si u toho potřebuji dát víno, pustit si muziku a začnu čarovat. Aha. No. Zdeňku, vařit pro sportovce a pro ostatní lidi, je to jako rozdíl nebo ne? Já myslím, že to není rozdíl, tak jako záleží na tom samozřejmě, že ty sportovci mají nějaký režim a jde o to jenom, jakým způsobem asi, jako to má tu osnovu, že jo. Já myslím, že sportovci jedí jinak v sezóně a jinak asi jedí mimo sezónu, že jo, si musí nějak jako zaprasit trošku a i ten rytmus toho jídla je určitě asi jiný, ale... Napravdu. Ale jako asi záleží taky sport od sportu. Já myslím, že třeba takový ty, vůbec nechápu, jak jedí nějaký takový ty atleti a ty vytrvalci a tyhle ty lidi si vůbec něco, nebo popsali se hromady papíru o tom, jak gymnasti, že o sportu, o hladu a tak dále. Já myslím, že jsem slyšel docela zajímavý názor, s kterým se dost jako bych souhlasil, že je hrozně důležitý, že je to skoro jedno, co se vaří, když to přeženu hodně, že je strašně důležitý, aby to ty lidi jedli s chutí. A že to tělo si z toho samo vybere. Tomu bych dost věřil, že je správná myšlenka. Já jsem si koupil kuchařku, jak se vaří na Tour de France třeba, co jedí ty kluci. A co tam jedí? Člověče, tam je to zajímavé, tam se jako, jak postupuje ten závod, tak se stane, že ty kluci už jsou tak vyřízený, že nemají vůbec chuť jíst. Takže o to víc, oni to do nich potřebují samozřejmě dostat. Takže jim to prostě musí dělat pestrost, si myslím, že je jedno slovo za všechno, za všechny, který jsou hrozně důležitý, aby ty lidi měli vůbec chuť to sníst. Jako. Takže tam to jídlo se řeší obrovsky, tam je první snídaně, druhá snídaně, pak do etapy, pak potom první večeře, druhá večeře, to, co zbyde z té druhé večeře, tak to se jim smotá druhý den do nějakých sendvičů. Je to obrovský téma, ještě před pár lety to tak nebylo a tam dneska všechny manšafty vozejí svýho kuchaře spolu sebou a už vůbec nekonzumuje na těch hotelech, všechno se prostě dělá. Je stále se z toho věda jako ze všeho jiného. No. Jako ten závěr, co jsi říkal, to mi přišlo jako u Petra Švancary. První večeře, druhá večeře a tam je ještě třetí večeře, podle mě. Ne? Takže podobný jak na Tour de France. Záleží, jestli večer ještě něco jako je doma, těch 6 minut v ložnici a pak se samozřejmě z toho stává ta třetí večeře. Jo, protože ta lednička je potom, já nevím, jak to chlapi mají ostatní, ale já potom prostě mám hlad. Vždycky. Po tom kole, jo? Ne, po těch 6 minutách jo. V té ložnici, vole. Ne. Řekni mi ještě, ty jsi byl asi u Zdeňka v restauraci xkrát. No, ale já si dávám jenom svíčkovou. Zdenda to ví, já si dávám svíčkovou jenom s omáčkou navíc, no. Jo. Oni tam dávají celkem jako hodně smetany, bych řekl, že... A z kolika knedlíky? Tyjo, to si myslím, že standardně dáváte 5. Já mám 4.
Jo, tak, doba je zlá, ty. Tak jste mi dali 5 a o to bylo dražší, ale já třeba svíčkou jako u tebe, já tam prostě ani nechci ti lézt jako do zadku, ale prostě tleskáš nad hlavou, ty vole. Já se na to celou cestu z Brna těším, vzal jsem tam tátu teďka na výročí, nebo měl svátek, že jo, den otců, a ten si vlaskal a říká, tady je to docela dobrý, jo, tady mi to chutná. Takže táta byl nadšený a prostě děláš to dobře, no, já jsem za to rád, protože fakt ti říkám, že jsi nám před 7 rokama nám takovým, jakoby, co rádi papáme, tak odevřel oči, no. Akorát, že už je to 12 let. Já jsem chtěl říct 7 už let. Už je 12? No. Já jsem žral ještě, když jsem hrál, no, ty vole. Víte, jenom já po cestě z Brna se těším na cokoliv, že jo. No, to je úplně jedno, tam já bych jako prostě... Tam bych to jedno, co sníš, dej tam, když nemáš kečup, tak tam dej tatarku. Přesně tak. Hlavně nezapomeň tu smetanu. No to už jasný.